auto. Tati! Tati! Tady máš podobku. A jak se říká, Natálko? Tady ještě lopatka. Kdo nemá lopatku? Chceš poděkovat, když ti někdo něco dá? Ona už děkovala. Jo, děkovala. Tak kdo ještě nemá podložku? Tady jsou podložky, jo? Já započítám, jak si to udělám. Natálko, podívej se na mě. To si dej pod nožičky, víš? Nebo pod zadeček, Naty, na to si můžeš sedět. Počkej, já si skrabu, jo? Já si mám nějak nožičky. Tak má tak. Já si mám. Právě tady, jo? Nějaký mám. Právě tady. Marek, chceš podložku ještě, nebo máš? Chceš podložku, nebo máš? Tady.